Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 25. listopadu. Psí domov v Řepnicích opět dostal darem krmivo, vystačí minimálně do jara. V ulici Alfonze Muchy v Litoměřicích přibyly další podzemní kontejnery. Památky v Roudnici nad Labem, kulturní dům Říp, historie rekonstrukce současnost. Podloubí Štětského informačního centra zdobí fotografie. Tak trochu předčasný vánoční dárek dostal v těchto dnech řepnický útulek pro opuštěné psy a kočky. Do útulku totiž dorazilo krmivo z projektu Naplňte misky v útulcích. Přivezli 3 plné palety, je to hodně krmení, je to od firmy Mars a je to přes nadaci na ochranu zvířat. Oběma strašně moc děkujeme a řekla bych, že firma Mars i nadace na ochranu zvířat skutečně pomáhají hodně útulkům v České republice. Samozřejmě útulkům registrovaným. Musí být registrovaný na veterinární správě a mít veterinární číslo. Darované krmivo řepnickému útulku vystačí minimálně do jara příštího roku. Počet zde ubytovaných pejsků se totiž snížil. Majitelka psího domova Milena Maskulensová předpokládá, že zvířat přibyde, jakmile se život v republice ochromený epidemií opět vrátí k normálu. To možná si připouštíme a můžu říct, že i trošku počítáme, až se všechno jako zase sklidní a lidi půjdou do práce, děti do škol, takže se nám nějaký pejsci asi vrátí. Ale zatím si je rozebrali lidi, aby měli možná pohyb, aby s tím se mohli chodit ven, když je to všechno teď omezený, kultura, sport a všechno. Takže si myslím, že některý ty pejsci tam skutečně i zůstanou v těch rodinách. V tuto chvíli je útulek dle aktuálních vládních nařízení až do konce nouzového stavu pro veřejnost uzavřen. Psi, kteří hledají nové páničky, se zatím můžete prohlédnout na webu www.psidomov.cz. Trojice podzemních kontejnerů na separovaný odpad byla v listopadu nainstalována v Litoměřicích. Tentokrát uprostřed ulice Alfonze Muchy na sídlišti v Pokraticích. Vítanou novinkou je pedálový systém. Toto kontejnerové stání je naše 11. v Litoměřicích a jiné je v tom, že je instalované nášlapné, je tam nášlapné zařízení, které jsme už teďka teda instalovali úplně všude, takže jako není jiné nakonec. Město tak vyslyšelo připomínky obyvatel, kdy dříve museli sahat na víka, aby se kontejnery otevřely, což bylo nehygienické. Budovat ve městě nádoby na odpad zapuštěné do země má hned několik důvodů. Jedním je objem, který nezabere místo na chodníku. Podzemní kontejnery působí i více esteticky a měly by být odolnější vůči vandalismu. Dalšími výhodami jsou určitě eliminace zápachu nebo zabránění jejich vybírání. Občas byly problémem situace, kdy do nich nasoukali lidé například kartony tak nešikovně, že se ucpal vhazovací prostor a dál byly nepoužitelné. Větší prostor pro vhazování odpadu už ale možný není. Vhozy jsou v současné době větší, než byly původně u těch klasických starých jako typů. Teďka jsou větší, ale jako z technického hlediska v podstatě dneska už jako větší ten vhoz udělat ani nejde. A je to jedna věc a druhá věc je samozřejmě i bezpečnost, aby do toho nespadl nějaký člověk nebo dítě. Podzemní kontejnery se bohužel nedají umístit všude, kde by město chtělo. Musí se brát v potaz různé sítě, vodovody, plynovody a podobně, které komplikují jejich zavedení. Kontejnery na plast a papír, které mají objem 5 kubíků, se vyvážejí jednou týdně. Na sklo se 3 kubíky jednou za 4 týdny. Plánujeme další podzemní kontejnerová stání. Chtěli bychom umístit je tak, aby byly rovnoměrně rozmístěny po celém městě, včetně i středu města. Představujeme vám kulturní dům Říp v Roudnici nad Labem. Původní barokní stavbu, která prošla v posledních měsících rozsáhlou rekonstrukcí. Původně se jednalo o sezónní zámeček, takzvaný Bílinský dům. To kvůli podobnosti se zámkem v Bílině, který byl postaven v letech 1703 až 1709, pravděpodobně dle návrhu Františka Maximiliána Kaňky. Investorkou stavby byla paní A.R. Šmídová, které finančně pomohla Eleonora Karolína z bílinské větve Lobkoviců, první manželka Filipa Hyacinta z Lobkovic.
Roku 1717 přešel dům do majetku Lobkoviců za 3,5 tisíce zlatých. Nakonec roku 1720 zdědil dům sám Filip Hyacint. V roce 1768 zde vznikla první roudnická manufaktura, přádelna bavlny a tkalcovna plátna. Pracovalo zde přibližně 300 osob, ale už po 7 letech byla zrušena. V roku 1786 získal dům novou funkci, když zde sídlil soudní úřad spolu s panským soudcem, takzvaným justiciánem. Občanská záložna koupila roku 1872 malý a velký bílínský dům a v roce 1878 nechala přistavět divadelní sál dle projektu Jana Zejera v novorenesančním slohu. Sídlící okresní hospodářská záložna byla vůbec nejstarší záložnou u nás, založenou roku 1864 slavným roudnickým patriotem a vlastencem Václavem Kratochvílem. Působil zde divadelní odbor jednoty Říp a pan August Švagrovský věnoval zařízení jeviště a sedadla do hlediště. Dvorní křídlo a dnešní vestibul divadelního sálu bylo přistavěno roku 1886. V roce 1942 byly prostory hospodářské záložny zabrány pro potřeby spolkového domu představiteli nacistické strany NSDAP. 22. února roku 1943 koupilo město budovu s inventářem za 1 milion protektorátních korun. Dům se stal centrem různých organizací a kulturních akcí místních Němců. A po válce pochopitelně zase tehdejší vládnoucí vrstvy, čímž si po roce 1948 vysloužil nový název Stalinův dům. Další velká a jistě mnohem pozitivnější etapa roudnického kulturního domu Říp ale nastává až nyní v roce 2020. Celý objekt prošel rozsáhlou rekonstrukcí a nově nabídne například stupňovité teleskopické hlediště, moderní kino s 3D technologií, zbrusu nový interiér i sociální zázemí, zrekonstruovanou terasu a mnoho dalšího. Vzhledem ke koronavirové krizi se bohužel veřejnost nemůže s výsledkem rekonstrukce osobně seznámit při původně plánovaných četných kulturních akcích, které musely být prozatím buď zrušeny nebo přesunuty. Vy se s námi ale nyní alespoň můžete vydat na malou videoprocházku, která vám ukáže kulturní dům nejen v jeho nové kráse, ale také v průběhu rekonstrukce.
Prostory galerie v informačním centru Štětí nabízejí zpravidla měsíční výstavy fotografií, obrazů, dokumentárních nebo třeba historických dokumentů. Vládní nařízení ovšem možnost prohlídky například listopadové výstavy znemožnila. Ale jak se praví ve známém přísloví, když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Je to vlastně takový přesun galerie informačního centra, která je uvnitř a samozřejmě musí být zavřená dle nařízení vlády, tak fotografie, které vystavuje aktuálně v listopadu fotograf Václav Markvart, člen fotoklubu Štětského, tak se přesunuli pro návštěvníky, kteří nemohou dovnitř, tak se přesunuli ven a jsou k vidění před informačním centrem vždy od 8 do 16 hodin a budou takto vystaveny do konce listopadu, takže kdo vlastně půjde po pěší zóně nebo tím podloubím u informačního centra, tak si fotografie může prohlédnout. Po řadu let vydává pro své občany město Štětí nástěnný kalendář. Kalendáře budou samozřejmě, chystají se zhruba na polovinu prosince, ponesou název Barevné Štětsko, budou tam fotografie z našeho regionu. A co se týče prodeje, ten bude trošku specifický, opět samozřejmě musíme respektovat nařízení vlády. To znamená, bude to probíhat v tom duchu, že kdo si bude chtít kalendář koupit, bude moci v informačním centru v okénkovém, takzvaném okénkovém prodeji, takže dámy v informačním centru budou mít otevřené dveře a kalendář budou prodávat přes dveře. Způsob prodeje bude uspůsoben aktuálně platným vládním nařízením, které se mohou do té doby ještě změnit. Nezapomeňte sledovat komunikační kanály města Štětí. Navštivte YouTube kanál Památníku Terezín a získávejte pravidelné audiovizuální informace o jedné z nejnavštěvovanějších památek v regionu. Malá pevnost, Magdeburská kasárna, muzeum Geta, židovský hřbitov, prohlídky výtvarních expozic a mnoho dalšího na YouTube Památníku Terezín. Staňte se odběrateli a pomozte Památníku Terezín propagovat svou činnost v pandemické době.